Ale teď už tady vítám Pavla Dostála se svojí přednáškou o Podman. Pavle, máš slovo. Děkuju. Dobrý den, já se jmenuji Pavel Dostál a pokusím se vám říct něco o container engineu, který se jmenuje Podman, a pokusím se ho porovnat s alternativama. Něco málo o mně. Já pracuji v SUSE jako QA pro kontejnerové věci a pro public cloud image. A k tomu ještě ve volném čase působím na Strahově jako server admin a občas se pokouším něco se naučit i o sítích. Tak, na začátek trochu teorie. Jak jsem říkal, Podman je container engine, to znamená, že je to vlastně nástroj, se kterým pracuje uživatel, přijímá vstup, stará se o balíčky a má pod sebou něco, čemu se říká container runtime. Container runtime je vlastně potom ta low-level část, která si povídá s kernelem a která vlastně potom vlastně se dělá ten samotný provoz. Tyhle ty věci jsou standardizované. Existuje něco, čemu se říká OCI, což znamená Open Container Initiative, což je asociace, která vlastně sdružuje nejrůznější firmy a projekty, které dělají něco okolo kontejnerů. A proto vlastně, OCI, a proto vlastně není jenom Docker, ale je tu i spousta dalších věcí. A o tom si něco řekneme. Podman. Podman je čistě open source, hodně ho vyvíjí Red Hat, ale dneska ho používají i další distribuce. I my v SUSE a OpenSUSE používáme Podman by default. Je pod Apache 2.0 licencí, žije si na GitHubu, je tam poměrně dost aktivní komunita, takže ať člověk už chce přispět nebo jenom třeba založit issue, tak je to vlastně to místo, kde se člověk dozví, co se vlastně jako děje aktuálně. Je psaný v Go hlavně, takže znak nebo logo v logu Podmanu je gofr, český pytlonož, a to je tak všechno. Výhody Podmanu. Já jsem popravdě nenašel moc nevýhod. Podman je super. A řekl bych na rozdíl třeba oproti Dockeru, je tam spousta výhod typu Podman nepotřebuje eskalovat práva, může ho nativně uživatel používat pod svým účtem. Další věc, co není potřeba, je systémový daemon. A jak už název napovídá, Podman umí pody. Pody jsou něco, co je převzaný z Kubernetes, ale je to vlastně nativní způsob izolace kontejnerů. Další podle mě fajn věc je podpora systemd. Podman si se systemd poměrně rozumí a fungují spolu dobře. A Podman má poměrně fajn konfiguraci. Na rozdíl třeba od konkurencí, kde člověk musí psát nějaký YAMLy nebo hood JSONy, tak Podman má prostě spoustu manuálových stránek a konfigurační soubory jsou hezky odkomentovaný a tak dále, tak dále. K nevýhodám Podmanu. Podman nepodporuje multinode instance, takže Podman vlastně běží na jednom stroji. Člověk nemůže vytvořit nic typu cluster a nemusí si to manažovat nějak sám, třeba přes Ansible. A další věc, já nevím, kdo z vás tady používáte Docker? Udělejte nějaký zvuk nebo něco, já vás asi úplně... Asi je to hodně lidí, co? A používá to někdo Podman? Jo? Takže jeden? Tři, pět. To je docela dobrý, to je fajn. Podman, jak jsem říkal, tak hodně
Už dneska je nativní v distribucích, což je fajn. A třeba na GitLabu jsem našel sadu issues právě pro implementaci podpory podmenů do jejich CI. Nicméně je to věc, která ještě není hotová, tak snad to půjde nějak dopředu. Tak, něco k tomu rootless přístupu. I idea je taková, že když člověk nainstaluje podmen, tak by vlastně měl rovnou jako mít možnost si prostě vytvořit a spustit kontejner. A vlastně, když tohle udělá, tak jak ten kontejner, tak vlastně ten proces, co potom běží uvnitř, tak pro ten host systém vypadá, jak kdyby ten proces vlastnil ten uživatel. Dá se to trochu nastavovat, vlastně v tom kontejneru potom taky vlastně jako je nějaký uživatel, což je by default root, ale tohle se dá změnit. A dají se dokonce i zachovat user IDs a group IDs, aby byly vlastně stejný jak v tom kontejneru, tak na tom hostu. Občas na některých distribucích je potřeba udělat nějaké malé nastavení před tím, vlastně, aby to fungovalo rootless, ale je to všechno zdokumentované, ale kde už to vlastně funguje by default. Další věc je to, že podmen nepotřebuje daemona. On teda dneska už, ten daemon existuje na jakýsi API, ale není potřeba. Pokud člověk nechce k tomu nějak přistupovat vzdáleně, nebo ještě Docker Compose potřebuje, funguje v podmenu a potřebuje API, a jinak vlastně všechno ostatní API nepotřebuje. Takže člověk, zaprvé ten daemon neběží, člověk se to nemusí starat a je to vlastně je to o problém míň. Pody. Pody jsou vlastně, podmen používá cgroups verze 2, takže vlastně jako cgroupy a namespacey. A je to všechno dle mýho názoru o dost míň ohekovaný a nativnější vlastně oproti třeba Dockeru. Tyhle ty pody vlastně fungují tak, že si člověk vytvoří pod, a do toho podu potom přidává kontejnery. Jedna zvláštnost, která tam je, že člověk už při vytváření toho podu musí vlastně specifikovat, jaký kontejnery chce potom, jaký porty chce potom publikovat ven. A tohle to se vlastně bere per pod. Takže když v tom podu je více kontejnerů, tak oni si mezi sebou můžou mluvit, jako povídat po síti, ale ty porty ven se musí specifikovat už pro ten samotný pod. Tak, k té konfiguraci. Ta konfigurace jsou normálně .conf soubory, je tam spoustu komentářů, k každému tomu konfigu jsou i manuálové stránky. A ta konfigurace vlastně může být buď to per user, a nebo systémová. Takže vlastně je to je to poměrně jako logicky rozdělený a přehlednější a použitelnější. IPv6, tu jsem ani nezmiňoval, protože v nový čtyřkový verzi podmenu byly nějaké velké změny v network stacku, ale IPv6 tam funguje, funguje by default, což je rozdíl, protože koukal jsem na latest Docker a když si člověk spustí kontejner v Dockeru, tak stále šestkovou adresu, ta aspoň na OpenSUSE nemá. Nicméně v tom podmenují by default má. Nicméně ještě tam asi můžou být stále nějaké chyby, nějaký issues jsem viděl na GitHubu, ale aktivně se to řeší, takže si myslím, že to bude fajn. Tak a teď něco k tomu, co možná spoustu z vás zná, a to je takový ty YAML soubory, kde si člověk může vlastně zapsat, jaký kontejnery chce spustit a jak vlastně jako tu konfiguraci mít někde jako deskriptivně napsanou. Podmen jde používat z Docker Compose. Ač Docker Compose vyvíjí Docker, tak vlastně jako podmen se stará o to, aby jako i s tím Docker Compose fungoval. Nicméně Docker Compose nezná pody. Potom je tu podmen Compose, což je vlastně něco jako Docker Compose. Používá to soubory stejného formátu, ale měl by být trošičku chytřejší, měl by znát pody.
Nicméně v aktuální verzi je nějaká chyba a tak mi to úplně nefungovalo. Další věc, kterou potom Podman umí, je exportovat systemd unit file, a to jak pro kontejnery, tak pro pody, takže když máte nějakou službu, která vám běží a chcete ji jako líp spravovat, tak si můžete vygenerovat systemd unit file a používat ten a používat žurnál, nalogy a tak podobně. A poslední věc, která se používá a která je poměrně doporučovaná, jsou Kubernetes definice taky v YAMLu, a Podman je vlastně dokáže jak exportovat, tak importovat, a vlastně můžete používat tenhle formát na definici svých podů a kontejnerů v nich. Něco k tomu Docker Compose. Ten Docker Compose, jak jsem říkal, potřebuje to API, který Podman nabízí. Tam musí člověk spustit toho démona. Ale potom to funguje poměrně out of the box. Já jsem si ještě musel vytvořit link na ten socket, který se tam používá, ale vlastně to fungovalo. Potom je tu ten Podman Compose. Ten jsem teda zatím moc nepoužil a byla to, je tam nějaká chyba, že to právě nevytvářelo ty pody. Tak ten nevím úplně, v jakém je stavu, ale asi je to jenom dočasná chyba. Potom je tu to Kubernetes, potom je ten Kubernetes způsob. Podman umí pod příkaz generate a člověk si právě může tyhle soubory jak generovat. Tak potom importovat. A tohle je vlastně asi jako docela doporučovaná je vlastně jako cesta, ale já ji popravdě nepoužívám. A potom je tu systemd. Krom toho, že člověk může používat systemd služby, tak může běžet i systemd v kontejneru, ale to jsem ještě neskoušel. Nicméně já systemd používám třeba na správu a na správu těch vlastně jako běžících služeb, co mám na serveru. Ukážu vám potom v demo, jak to funguje. Takhle vypadají, já nevím, jestli na tom něco vidět, takhle vypadají ty systemd soubory. Je tam vlastně docela hezky udělaný to, že když člověk používá pody, tak stačí, aby přes systemd spustil ten pod a on vlastně má na sobě závislost, má navázaný ty jednotlivé kontejnery. A vlastně to potom funguje úplně nativně, to vám ukážu. Ještě něco málo k tomu Dockeru. Vlastně slovo Docker se dneska poměrně dost jako nadužívá, dle mýho názoru. A je to něco, co nevím, jestli se mi líbí nebo nelíbí. Ale druhá věc, Podman tomu možná trošičku vlastně i sám malinko napomáhá, protože si člověk může udělat alias na slovo Docker a psát Docker místo Podman. A ono to funguje úplně nativně a člověk si toho třeba ani nemusí všimnout, že vlastně používá Podman a myslí si, že používá Docker. A prostě je to interkompatibilní, nicméně Podman je lepší. Tak, ještě další věc. Podman má u sebe nějaký tooly, řekněme menší tooly, které se člověku můžou hodit. Člověk může použít věc, která se jmenuje builda a která se právě hodí, když má člověk třeba nějaký CI a potřebuje vytvářet container images, tak může použít tenhle ten tool a vlastně může si třeba i namountovat ten image a vlastně, jako, jak říkám, použít to třeba v tom CIčku. Potom je tu Scopeo, což je zase věc, která dokáže manažovat container registry, umí je třeba i synchronizovat nebo promazávat a podobné věci. Tak, potom je tu LXC, ještě o tom jsem se nezmínil. LXC vlastně často se jako nazývá právě Linux containers, ale není OCI compliant. Nicméně tak či tak člověk si poměrně jednoduše může naimportovat
OCI container do LXC a stejně podobně si může i vzít LXC container a zabalit ho a potom ho importovat třeba pod jménem. A funguje to taky úplně normálně. A já už jsem u zdrojů, nicméně jsem možná něco málo přeskočil, ale teď už mi nedojde asi co. To je tak, když člověk ještě přeskladává slajdy na poslední chvíli. A krom zdrojů tu mám demo. Takže se vám pokusím ukázat nějaký demo. Si k tomu možná sednu. Je to dost vidět tohleto, nebo to mám ještě zvětšit? Jo, OK. Tak, tady mám virtuálku, kde mám nainstalovaný podman a vlastně nic tam jako momentálně není. Ani žádný pod. No a co já teď můžu, tak si můžu vytvořit pod, dám mu nějaký jméno, třeba web, a můžu můžu publikovat nějaký port, řekněme třeba 8080 a na port 80 právě v tom podu. Tak, a teď můžu jednoduše si vytvořit kontejner. Ještě jedna věc, člověk může mít kontejnery, že jo, i neběžící, takže se ho může jenom vytvořit, ale rovnou ho nepouštět, jenom jednoduše vytvořit. A vytvořím si třeba kontejner, který se bude jmenovat web server a bude právě součástí toho mýho podu, který se jmenuje web. A bude to třeba WordPress. WordPress kontejner. Tak, teď mi to z nějakého důvodu nefunguje. Jo, funguje, už se stahuje. Tak, a aby ten kontejner v tom, já to ještě jako trochu zvětším, snad to nebude úplně vadit, aby ten kontejner v tom podu nebyl jediný, tak já ještě můžu vytvořit druhý kontejner, který nazvu třeba databáze DB, opět bude součástí toho podu web a bude to třeba Maria, nebo řekněme MySQL. Co je fajn, tak podman na rozdíl třeba toho Dockeru, tak už jako počítá s tím, že vlastně jako existují i jiné věci, než je Docker Hub, takže člověk může používat více různých registrů a já si můžu vybrat, odkud ten jako image chci a tak dáme třeba ten Docker Register, ten Docker HP, tam ten MySQL je, ale mám minimálně tu možnost volby. Opět počkáme. Tak a teďka, když se podívám, tak tu mám svůj pod a v tom podu jsou dva kontejnery. A já když řeknu, že ten pod chci spustit, tak jsem spustil ty dva kontejnery. A teď, když dám podman ps, tak je to vlastně vidím. Vidím tu respektive teda, měly by to být tři kontejnery. On možná, já nevím, já jsem tady nenastavil žádný proměnný prostředí, takže nevím, jestli to úplně bude fungovat. Ale je tam ještě jeden infrakontejner právě pro provoz toho podu. Nicméně, já ještě vám třeba můžu ukázat to systemd. Můžu si říct, že chci vygenerovat můžu vygenerovat buď to ten Kubernetes config, nebo můžu vygenerovat systemd. A řeknu si, že chci vygenerovat novou systemd službu, že chci vygenerovat do souboru.
a že chci, aby to zachovalo ty jména těch kontejnerů a toho podu. A řeknu si, že to chci vygenerovat pro podweb. A nefunguje to, protože podman generate systemd new file name. To by mělo fungovat. To je zvláštní. A unknown file, OK. No dobře, teď mě vygeneroval. Jo, je tam něco špatně. Tak se podíváme na help. A já potřebuju files, OK. Tak a dostal jsem vlastně tři fajly. A tyhle ty tři soubory, já vám ho můžu ukázat pod web. A tohle je třeba konfigurace toho podu. Ta systemd unit pro ten pod. No a co já teď můžu udělat? Já můžu vzít všechny tyhle ty service fajly a nahrát si je ve svým domovském adresáři do /config/systemd/user. A teď řeknu systemctl --user a řeknu daemon reload. A teďka už můžu použít normálně věci typu, a ono to zrovna běží, tak já řeknu podman pod stop web. A teď řeknu systemctl --user start pod-web. Tak. A vlastně to běží. A teď můžu použít třeba journal setter, případně cokoliv dalšího. Tak a já jsem tam sice asi jeden nebo dva slidy vynechal, nicméně tohle je asi konec dema, radši. Takže já vám děkuju za pozornost, snad jste se něco dozvěděli a neváhejte podman vyzkoušet. Funguje to dobře a je to vlastně easy na používání. Tak jo, díky. A jestli máte otázky, tak se ptejte. Díky. Máme nějaké otázky? Je tady otázka jedna. Já jsem asi, tuším, že před rokem nastavoval přes dopodu Nextcloud. Aha. A jelikož na tom také může běžet více věcí, tak jsem použil potom na hostiteli Nginx Proxy. Aha. A tedy jsem tomu podu nastavil nějakou přesně IP adresu a pak jsem to nastavil v tom proxy. Jestli neexistuje nějaká trošičku, řekněme, pohodlnější způsob, jak tomu dodat například hostitelské jméno na tom zařízení nebo nějak tak, aby se s tím lépe pracovalo. To je docela cool otázka. Já popravdě tohle to dělám taky. Ale nedávno jsem se dozvěděl, že existuje věc, která se jmenuje Trific a která právě se používá třeba v Kubernetes na routování trafiku. Nicméně se dá použít i samostatně. Takže člověk si může spustit tenhle Trific kontejner, nechat ho poslouchat normálně na portu 80 a 443 a potom těm svým kontejnerům, nebo respektive asi spíš tomu podu, já úplně nevím, jednou je přidat label a v tom labelu právě říct, jakou ta věc má mít doménu, jaký port se má vlastně jako přesměrovávat a jestli chce člověk třeba i nějaký SSL nebo jestli chce použít Let's Encrypt nebo něco takového. A ten traffic by tohle právě měl jako zvládat celý, jako automatizovat. Jenom díky tomu, že on vlastně vidí ty kontejnery kolem sebe a vidí ty jejich labely a vlastně člověk má potom, nemusí se jako právě starat o ten Nginx a ten traffic to vlastně jako dělá celý automaticky. Takže tohle je něco, co jako by mělo fungovat a já bych chtěl třeba taky vyzkoušet. A usnadňuje to to. Je to odpověď na tu otázku? Jo. Jo, super. Tak jo, díky ještě jednou. Já děkuju. Máme tady, bohužel už nestihneme další otázku, takže když tak někde na přestávce nebo na konci akce, protože musím končit, tak já bych poděkoval, Pavel Dostál.
Děkuju.